Takže ahoj, já vás tu vítám. Já jsem Roman. To je můj první bro. Vím, že ne v moc dobrý kvalitě, ale točím to přes webku. Časem se to zlepší. Vidím, jaký budu mít zhlédnutí a tak. No a tady to je taková jakoby informačka. Takže tady bych chtěl říct, že si možná říkáte, že jsem tlustý a že mám tady jaká zelený zub, tak se spadnou na kole. Ale to já si nechám spravit určitě. No a tlustý jsem. Tady stojí vás lodí. Nevedí. Točit gaming. Takové. Deep Island. Mapě je dvě. Takový. Zrovna je pát. Je 21.42. Takže já to dám hned na YouTube a vidíme, jakou to bude mít populární. Takže příště se už těšte, možná bych to mohl točit 420 a časem i 720. Na 1800 bych to asi nevytáhl, ale nikdy nevíte. Takže budu točit gaming, mine a takový dva. Děšte, já jsem teď dám na linku.